Ano, může přinést rozbalený trenky, kdyby něco. Tak tady začni, jo? No, a rozbaluj. Tak. A pro koho to bude? Trhej. Máš, no. No tak dělej. Šup. Rozbal to, no. Tam je to ti šlo. Koukám. To je pro tebe. Už rozbalený dárek. Jú. Ano. Na srávačky. Ano. Ano? Dobrý. Tak šup. První věc. Tak. Já jsem to vždycky trhala, ty vole. No, on je pomalej, no. Ne, hlavně, ale když jsem na tom nočníku, tak to roztrhá No. raz, dva, jako. Ale to jsme si ani nevšimli. No právě, to jsme ani nekoukali, víš? Tak a pro koho to je? Ještě si pomalej. Říkám, hodinu bude tady rozbalovat dárky. A to je asi pro strejdu. Další Na srávačky. Ano? Trhej. Tak to holka byla rychlejší. No, já udělám. Tato byla rychlejší. No, on se ale snaží poctivě, kde je ta i. No, jo, no. Já trhala, když jsem mohla. Trhej, no. To bude nejlepší. Koho? Teď je tady z té strany, to je dobře. Ne, on začal ze špatné strany, víš? To je zase moje. Protože to už potom... Teď jsou moje a tátovo dárky, víš? To je zase moje. Ty jo. Tady to je teda. A teď to je asi pro strejdu. Ne, dej mu to. Dej. Dej mu to. Dej mu to. Čí to je? Co to je? Tvoje. To ještě nevidím. To ještě. Já si to prohlížím. Hustý. Děkuji. To je pro něj tohle. To jsem balila poctivě. Ty to obrau. No, To si radši někam na stranu. Jo. s tím nic neudělá. To jen tak nezničí, ty věci. Ne, že by to zničilo. Tam je ho hodně to. Chceš pomoct? Víš, jako zbytek papíru jsem dorulovala. Jdeš to? Trhej. Se nahrálo 1%. Jako tohleto hodinový video nikam nenahráme, ti to je jasné. To asi Lukášek moc hodnej nebyl, teda, když dostal jedno utíčko. No a rozbalu další, jo? Rozbalu další. Maxi bude hrát za utíčkem. To je jediný dárek Lukášovo. Vidíte? Moc nic. Ještě k tomu od Budvaru. Ještě k tomu alkoholiku. Alkoholik, ano. Trhej. Mama pomůže, veď? Ježíšek to balil nějak poctivě. Úplně pitomý Ježíšek. Tentokrát jsem to... To je pro strejdu, jo? To je strejdový. Ty vole, strejda bude playboy. Strejda je playboy, ukaž. Jo, vidíte playboy, ano. Ze strejdy bude playboy. To bude taky. Ze strejda ten byl asi hodnej. To bude moje. Se zde, kdy bude hodnej ten Lukášek taky. Moc nic, no. Auto, no. Já se jí má jenom to auto, ty vole. Je spokojený, no. Dostal dárek, no. Spokojený. No, rozbalujte si, co chcete. Či je tohle? Moje. Jak to můžeš vidět, že to je tvoje, prosím tě? Že to tam dal Ježíšek, vole. Já vím všechno. No. To víš, já jsem vědma. To je asi tety. Jak se zahodil? Ano, to je tety. Ano, teta si koupila. Teta, ne, ten Ježíšek koupil tílko. A košilky, ta košilky, no, když má, kdo se to má vyznat, prosím tě. Tílko nebo košilky, jaký tam je rozdíl? A košilka se nosí pol, tílko se nosí normálně, jako veřejně. Já už mám monstrovou mikinu. Jo? Jo.
Jak to balí pomalu, víš, takový... No, on je opatrný, no. Na něco. Na to špatný. Něco by rozerval hned. Ale tam to, že jsme to ani neslyšeli? Co? Že to trhalo předtím na tom nočníku. Dobře, on to tak jako to moc netrvalo, jo? To je asi strejdoval. Já jsem si toho taky. Zase Strejdy, jo. Ty ten Strejda, ten byl hodnej. Zase Playboy. Ty vole. Strejda, ten byl... No, to si rozbalíte ta sama, tohleto radši. Co jí to přišlo? Náušnice. Ano, náušnice. To je se blejskají, to má blesk jako blesk. Úplně. Tak, co je tohle? Čeče. To je ta sada. Pozor, ať si nemlátí, když tak. Ať si nevymlátíš, jako. To bylo maminky. Ano, ta to zabavila. Maminka to zabavila. Státu. Čeče, ty si začal zrovna z blbý strany, to je bordel, viď? No, neuděláš nic. To je asi stepy. Jak on to poctivě rozbaluje, ne? To je hustý. No to nešahej, ne, to udělá on, prosím tě. To je tety. Děkuju. No kde budeš mít ty něco, člověče? Svetr, ano. Tak tady máš. To je bojdel. To je bojdel. To je asi tety. Opatrně. Jo, to je tety, aha. Ano, teta. Ano. Ukažte. Ano, krasavice. Tak, šup, jeď, dál. Tady jsou taky ještě pak, jo? Tu jsou jen tady. Nedávej mu ještě ty jeho. Jinak nerozbalí nic. No. Tam tady jsou ještě ta bunda. No, to rozbalí všechno tady. Toho. Kdy ten Lukášek tam něco bude mít taky? Bude tam něco mít, myslíš, Luky, ne? Jo, tak to jo. Ty koláve. To je tady. To poznáš se. Ještě tady pak jsou nahoře. To není moje, ale to je teda tatínka, tady máš. Aha, další. Já jsem byl tak hodnej. Jak jsem to dokázal? Je to měkký. Tak je to moc. Čo nic měkkýho jako by nemá. No, má tam dobrý. No či je tohle? Ťapky. Bačkory. To bude asi tety, viď? Že jo? To mi dal to mi dal Ondra v práci, tak jsem mu to tam hodila, až má sladkosti. O, děkuju. Ano, žužové bačkory. Speciální nožní. Bačkory většinou bývají nožní. Ano. Co? Vím, co je. Co? Co je? Co to je, vím. Úsměv. No, dobrý. Trhej, no. Trhej, ven to, trhni. No, máš sílu. Ať to udělám. To je zase nějaká plechovka, viď? To je peděli. To zase nebude tvoje, viď? Ten Ježíšek je nějaký pitomej. Trháš po kouskách, ty. To dobře zabalí. Pán všechno trhá po kouskách, ne? To já už bych měla... Má čas, no. Já už bych 3krát měla rozbalený všechny dárky. Poctivě. Tam se podívej, jak to dělá pěkně tohle. Táhni. Ten by se líbil babičce. Už je tříbalící papír. No. Nesmí ho zničit. No. Že to zničí všechno. Ne, teď tady zachránila. To je To je zase strejdovo. Ty se asi
holit ještě ne. Gilete. Daruj. To bude používat i teta. Nebojte se. Asi těžko. Proč? Víte, úplně jedno, prostě co si tam stříkáš. Smetana jako smetana. No, ať je rozbaluj. Au. To bude ta paleta. To je ta paletka. Jaká? Ta na oči. Mám stejnou jak ty. No já mám stejnou. Ježuch nám přijde stejnou. Takže asi bys to měla To bys nesměla to, aby ti Já to... si mi to rozbalíš další Tady další. dáreček. Tak ukaž. Teď to tetě. To si rozbalí teta, jo? No je to stejně tety, víš, všechno to je jedno. Tak si to i rozbalím. Mě to bavilo nějak poctivě. No, tak jestli se tamhle to video nahrává tak dlouho, tak jsem zvěděl tohleto video, jak se to nahrává. Bavila jsem si to poctivě. A von. A von, jo? Ano, Chcete mít pupínky? Kupte si Avon. Ty si nemohl dělat reklamu. Pak by si to nekupovali. Ale ještě 36 minut můžeš nahrávat. Ale dál. Jo, další jak 15 minut, když můžu nahrávat videa. Jo. To je pro strejdu. Zase jo. Jste se posrali ve výluze, ne, ty vole. Dáme to strejdovi. Proč? Tak, tady trhej. Jak to držel, jak to si Adidas, sice nevím, co to je, ale je to poholení. aftershave, takže to bude voda a poholení, jo? Dobrá, tak. Nebudu tak vonavej, ty ženský po mně půjdou, sakra, z toho To ještě nebej smrdět, se nemusíš koupat. No právě, já smrdím jak dobytek, tak jsem dostával samou chemii, dostal. A trencle, vole, protože se neměním, takže to je v prdeli. No a teta vždycky vidí koleničku na prdeli, tak mi musela koupit nový trencle. Aha, ty jsou tady od týhletý. Jo, no, takže viděla kolenička na prdeli. Tak. Jak to zahoď na ten dárek, jak se utáhneš, levou podej mi ho, ten je můj stejný. Jak to zahazuje, ne? Hej, ty jsi línej. Trhej, koukej! Že tam není nic. Trhám, a jsem vevnitř. Ano? To je něco, nevím. Asi svetr, on to stejně vidět, takže v pohodě. To je svetr. První věc pro Lukáška. To je tvoje. Další čepice. To je tvoje. Moje. No to nezahazuj sem, to dej tady Koutíčkovi. Když je to tvoje, tak Okay. Koutíčkovi, to si tady takhle máš medvídka. schromažďuj, jo? Koučíš si čepičku? Tak, dáme ti čepičku. Jak je spokojený s tím autem, ne, ty vole? Ty jsi trdlo. Ne. Ty jsi chtěl vyzkoušet. Rozbaluj dál, tam ještě určitě něco pro tebe bude, Lukášku. Tety, moje. Tam ještě určitě něco bude. Jo. Tady to je jeho to placatý, tak to rozbalí. Hele, tady to rozbal. Rozbal to. Dělej, trhej. Trhej. Tam bude něco možná pro tebe. Je to Asi. pro něj, ne? Já nic takového nemám, takže... Tady takhle to bafni. Hej, sakra. A tak. Co to je? Co to je? Lukáška. Co to je? Co to je? Hado. Není to hů? Fakt jo. A co to je? Hů nebo mašinka? Hů? No. No, já si tady budu... Tak to ještě to a ještě dibali dál, jo? Rozbalovat. Sestavíme, hele, koukej, to bude taky Teď asi... si taky rozbalila tady. Vidí hů? A už. Další dár. Ano, to jsou Hele, počkej, tady bude další. Hele, tady bude něco pro tebe ještě, Lukine, hele. Podívej, on na tebe Ježíšek nezapomněl, neboj se. Hele. Tak tady máme první hů. Hele, Tak, já mám... maminku, koukej, hele, koukej. Co tam vykoukne na tebe? Tak. Co to je? Hů. Ti říká, je psychopat, vole. Dobře, no tak. No, ty jsi řekl. Tak to nevím, Ty aktor? Ne, protože má hů. Ty máš další. Počkej ještě. Za chviličku, Ty jo? nenatáčíš dary. Aha, ano. Další. To je vlastně to samé, jak tamto, ne? Ano, akorát tohle je další.
Ty jo, další mašina. Ježíšek je blázen, on ti přines tu samou, co máš, viď, už. No, on je úplně prdlej. Tady, Vejdi to. Jak je úplně šílený. Ježíš pro tebe. A tady má Jeník, tady má Mikču. Ano, dobrá, děkuji. Detailní záběr už proběhl. Ano. Hele, co je tam to? No, tak si to otevři, no. Počkej, to neodívej to ještě, on to přežije. Co to je? Co to je? Co to je? Tady má něco, co ta máma Lucie. Ano, máma Lucie toho má víc, akorát, že si odmítla to zabalit. No, no vidíš. Ale ještě další. Ale furt jako chodí tady. No teď jak to dělá. Protože mám je úplně šílený. Ne, ale tady má jako autodráhu. Co se, kde to všude složíme? Nevím. Přecíni. Co to je? Co to je? Zase jo. Ne, Ježíš, přenes ještě. Tak teď jsem zvědavý. Jo, ještě tady kalhoty, ano. Ano, dobrá. A detailní závěr, opět. Oni trhají pomalu. A ten už bude jenom hučet teďko. No. To je konec. No, dneska bude Tak dělat teď jak teda? Teď jaký A ještě tam něco je. Lukášku, ještě tam něco je. Hele, tak to ještě... Nebude tam ještě nějaká hůl. Možná je tam ještě nějaká, hele, koukej. Ještě tam jsou dárky, hele. Tam není hůl, ještě nějaká. Lukášku, hele. Hele, co je tohle? A podívej, no ale počkej, ještě tam máš další, hele. Ale zase jsme se nezeptali na to, viď? Já na pumpičku. Na pumpičku. Co jsi to dostal ještě? Lukášku, co to je? A co je tohle? Tak, A co je tohle? tak. Auto. Autí. Dráha. A tady jsou míče. Plná taška míčů, A ty vy. tam má bůjdu. Počkej, ještě tam jsou, Lukášku, nějaký dárky, hele. Ahoj, a přišel strida Lukáš. Tak. Tak, ještě koukni na další dárky, Halukine. Běž kouknout na další dárky. Tamhle, co to je? Podívej se do dárečku, no, koukni. Hele, tady máš ještě, já vím, a tady máš další dárky. Ještě rozbal. Pak složíme, ano? Tamhle, koukni. Hele. Tam. Koukej, Luky, smajlí si. Lukášku. Hele, a co je tam to? Jak bude úplně v prdeli. Co to je? Hele, to je kamion. Tam s ním pojedeš. Vyndej to. A nejvíc se mu líbí ta malá lokomotiva. Ano. Tohle, nejvíc. Ano, s tím, Ani ta s tím velká ho pořád. nezajímá. S tím pořád. Okay. Hele, letadlo. To bude mít životnost asi, to bude mít životnost asi tak 5 minut. Tak, Vyndej to. Vyndej to. vyndám to. Vyndej to. Já, kdo to tady tak chvíte A tady Já? Lukášku, hele. Aha. Další traktor. Ty budeš samej hů a zemědělec. Ano. Tady máš auto. Jeden traktor. Tady máš Druhý návlek. traktor. Dáme návlek Mašina. na auto. Další mašina. Tak, máš Autodráha nějaká. Tady máš Tak. mažíky. Už je to všechno? Nevím. Všechno, vej, Lucí. Lucí, všechno. Tak. Spokojenost, Lukine. Dobrý? Lukas, dobrý? Jo, budeš vozit traktory na tom, jo? Aha, vidíš, jak jsi šikovnej, no? Tak, teď to stopneme.